možností, jak sama sebe rozvíjet, jak sama sebe upevnit, jak nabídnout svým občanům jakous takovou spravedlnost, jak nabídnout reálné politické a ekonomické postavení v soupeření v tom nově rodícím se multipolárním světem. A o tom budeme mluvit asi kolegyně. To jsou smlouvy typu TTIP, CETA, které už tady zazněly. Takže my máme Evropu, která je institucionálně deformovaná, jejíž centrální rozhodování probíhá na mezivládní úrovni primárně, bez kontroly parlamentem, která je odtržená od potřeb a reální situace v jednotlivých zemích a potřeb jejich občanů. A zároveň máme Evropu, která se sama vlastně vydává v šanc geopolitickým a geohospodářským výzvám právě těmito smlouvami, která sama sebe vlastně znevěrohodňuje a pracuje na svém rozkladu. Já nevím, kolik mám ještě času. Jo. Takže jestli mám ještě minutu, tak vám poděkuji za pozornost a jsem připraven zodpovědět další a další otázky, které v průběhu diskuze vzniknou. A last but not least, a já nechci, aby to znělo moc naivně, pokud nevrátíme tu moc kousek zpátky k občanům, tak vlastně ti mocní, kteří se jí zmocnili, ti majitelé pravdy, kteří se opevnili v těchto deformovaných strukturách, nás nakonec zničí. Tak děkuji za pozornost. Tak jo, děkuji. Tak a aby jsme se trošku vyrovnali optimisticky, tak Antonín Hořčica z český zástupce hnutí DiEM25. Tak já jsem si připravil prezentaci, takže si s dovolením stoupnu. Takže přeji všem dobrý večer. Honza říkal, že jsem český zástupce DiEMu, já si dovolím říci, že český, spíš jeho český, protože reprezentuji pobočku DiEMu, která působí v jižních Čechách. Jmenuji se Antonín Hořčica a jsem rád, že tady můžu ve spolupráci s Ekumenickou akademií a nadací Rozy Lucemburkové mám prezentovat hnutí DiEM. Já se pokusím stručně prezentovat, co DiEM je, jak funguje, jaký má cíle. Bude to hodně stručně, využijete na prezentaci. S tím, že případně detaily se můžu ptát samozřejmě potom následně debatě. Co je DiEM a jak DiEM vzniknul? Vzniknul oficiální datum založení DiEMu je 9. února 2016 na prvním oficiálním shromáždění, které se uskutečnilo v Berlíně. Ty hlavní osobnosti, které byly u vzniku DiEM, byly Srečko Hrvat a Janis Varoufakis. Srečko Hrvat je chorvatský filozof a Janis Varoufakis je ekonom, bývalý ministr financí řecké vlády. A u něj byl považován za otce zakladatele nebo iniciátora, se projevila především jeho zkušenost s působením ministra financí a jednání a hodně, a on tvrdí při všem hodně příležitosti, hodně netransparentní a nedemokratické jednání s institucemi Evropské unie, především, jak Jirka tak zmínil, euroskupinou a její vlastně netransparentní jednání, který vede potom k přijetí rozhodování na evropské úrovni. Další osobnosti, které byly, jsou tady uvedeny, ono bylo samozřejmě víc, nějakým způsobem se podílely na formování toho prvního manifestu, který byl vlastně toho 9. února představen. A úplně nejjednodušeji se dá hnutí DiEM říct, že má celá zásadní myšlenku, a to demokratizovat, skutečně demokratizovat Evropskou unii a k tomu
přijalo několik takových zásad nebo vizi toho, jakým způsobem by se toho mělo dosáhnout. Diem 25, protože ty 4 základní cíle se chtějí dosáhnout během 10 let a měly být zrealizovány do roku 2025. To úplně první je zajistit transparentnost. Vychází se z toho, že poměrně bez velkých nákladů se poměrně rychle dá zajistit průhlednost jednání všech evropských institucí, ať už zasedání Evropské rady, zasedání Evropské komise, účasti zástupců Evropy v různých mezinárodních organizacích při projednávání mezinárodních smluv, jako je třeba TTIP a podobně. Víte, že řada těchto jednání vlastně nemá výstupy takové, že se vlastně neví, jaká byla pozice zástupců, ať už jednotlivých členských států nebo konec konců i vlastních reprezentantů Evropské unie. Druhá, k tomu byla vlastně přijata petice, kterou do dnešního dne podepsalo asi 80 000 lidí. Do 1 roku, což znamená, diem si dál, že během příštího roku by měl zrealizovat, řekněme, nabídku politik nebo návrhů řešení těch zásadních evropských krizí, o kterých tady mluvil Honza, částečně i Jirka Štejt. Do 2 let vlastně v návaznosti na tuto agendu by chtěl diem připravit nebo ustavit nebo vymyslet způsob, jak by se mělo sejít Evropské ústavodárné shromáždění a vyvrcholení by mělo být do roku 2025, kdy by měla být skutečně přijata skutečně reálná Evropská ústava a základní rozhodnutí ústavodárného shromáždění. Diem si dal do vínku takové, mám napsáno 4, ale já jsem tu poslední, protože ona je ještě docela komplikovaný rozděl na 2, tak mám několik zásad, kterými se chce řídit. To znamená, že pokud máme to soužití v Evropě brát vážně, tak prostě musí být tyto zásady splněny. To znamená, nemůže být nikdo svobodný, pokud je demokratizace jiného porušována, důstojný život, pokud je důstojnost jiného odpírána, prosperita za předpokladu, že i jiní jsou v krizi, základní zboží, pokud není dostupné pro všechny i ty nejslabší občany, a samozřejmě tam je ekologický prvek v době, kdy vlastně se mění zásadně klima planety a nebude se na tuto situaci reagovat. Tady jenom v té první fázi vzniku diemu byly uskutečněny 3 takové základní klíčové shromáždění, které byly kromě toho berlínského, které bylo v únoru a bylo vyhlášen vlastně ty základní teze jsou v takzvaném manifestu. Já tady nebudu rozebírat manifesty k dispozici i v české verzi na stránkách diemu. Tak tam to bylo vlastně zahajovací shromáždění s tím, že byl vyhlášen manifest diemu 25. V Římě následovala vlastně 2 takové hlavní témata, evropské krize a transparentnost. Tam byla vyhlášena i vlastně ta petice a ve Vídni, tam jsme se i s kolegy Piráty, i s mými kolegy z Jihočeského dění měli možnost zúčastnit. Tam bylo hlavní téma migrační krize. Z těch dalších aktivit, kde se vyjadřuje k řadě situací, které v Evropě jsou, asi v současné době největší je reakce na Brexit. Aktuálně samozřejmě řeší se i možné dopady výsledku amerických voleb na evropskou politiku. Pravděpodobně to bude znamenat, že se budou vyhlašovat i různé pozice diemu k následujícím třeba volbám, referendum a podobně aktivita v různých částech světa. Za zmínku stojí i zajímavost podpora papeže Františka
bohužel musí se vyjadřovat a vyjadřuje se taky průšvihovým věcem v Evropě, různým věcem, který nechceme nikdo znát, aby se dělali. Několik slov k organizaci DIEMu. DIEM ze začátku fungoval vlastně na základě té iniciační skupiny, to znamená, občas byl i napadán, že sám prohlašuje, že Evropa není dostatečně demokratická, když DIEM není demokratický sám. Prvního půl roku to bylo skutečně tak, že vlastně se teprve ta organizační struktura tvořila. Na jedné straně fungovala, řekněme, ta základní zakládající skupina, na druhé straně začaly postupně vznikat takzvané autonomní skupiny DIEM, v angličtině zkrátka DSC, a oni i fungují, takhle se to ujalo a říká se to po celé Evropě. A teprve, řekněme, od června do září začala vznikovat, skutečně se začala navolovat a skutečně se volí pomocí elektronického volení všech členů. Může se každý člen DIEMu přihlásit a volí jednotlivý, buď vyjadřuje se k různým agendám, nebo se volí členové těch jednotlivých skupin. Takže tímhle způsobem v září vznikla koordinační skupina 12 celoevropských koordinátorů. Volilo je, dneska aktuálně existuje, se přihlásilo, byl hodně přes 25 000 lidí. Těch aktivních, kteří se přihlásili k těm volbám, bylo asi 4 000 v té koordinační skupině, která nemá za úkol rozhodovat, nemá rozhodovací pravomoc, ale má právo se vyjadřovat k řadě funguje víceméně jako mluvčí a organizátor, dá se zjednodušeně říct. Tak mezi těch 12 lidí z těch známých osobností nedivte se, DIEM, nejsou tam lidi jenom z Evropy, jsou tam lidi i z jiných států, například členem koordinační skupiny je Noam Chomsky, je tam Brian Eno, což je Angličan, i když Anglie po Brexitu nebo Velká Británie po Brexitu pravděpodobně vystoupí z Evropské unie, ale pořád stojí jen o to, aby tam byli i lidé z Anglie. Srečko Hrvat, o který jsem mluvil, samozřejmě Yanis Varoufakis a také naši dva dnešní hosté, Agnieszka Wiśniewská a Igor Stokvěševský. Ta koordinační rada se pravidelně schází, jednou za týden mají skypové konference, jsou transparentní, jejich výsledky jejich jednání se zveřejňují na DIEMáckém webu. Další skupina je poradní panel, ten byl taky volen. Jsou tam další osobnosti, na rozdíl od těch koordinační skupiny můžou být členy té poradní rady i členové nebo i význační představitelé například politických stran. Jsou tam mezi nimi například Julian Assange, z těch známých osobností asi Boris Buden, Katia Tipping, z Die Linke, Saskia Sassen, socioložka, Slavoj Žižek a podobně. A další členové. Co je zajímavá věc, je orgán, který zatím ještě nebyl, nebo momentálně probíhá jeho volení a bude zveřejněn, pravděpodobně ještě teď během listopadu, je validační rada, která by mělo tvořit 100 vylosovaných členů a 150%, jiná podmínka je, že bude 50% žen. Tato validační rada se bude vyjadřovat k tomu, nebo ten koordinační kolektiv, ta koordinační skupina se jí bude ptát na stanoviska formou dotazů a bude vlastně tvořit korekci toho, aby nepřesáhla ta koordinační skupina svůj pravomoc. To členství DIEMu, já jsem mluvil o tom, že je asi 23 000 členů, ono se to mění. Ta základní podmínka je vyjádřit souhlas s manifestem DIEMu formou podpisu nebo přihlášení se na webu DIEMu.
těm zásadám a snažit se dodržovat potom ve svém jednání, ať už v rámci DIEMu nebo mimo. Další možností, to už jsou možnosti, je registrace na fóru, účastnit se diskuzů, podívat se na vytváření politik a podobně. Samozřejmě člen DIEM může a nemusí být členem nějaké skupiny, může zachovat individuální členství, dokonce se připouští možnost virtuálních skupin, které můžou vznikat, ad hoc skupin k jednotlivým tématům. Taková základní zásada je, že by mělo mít minimálně vždycky 5 členů, pokud chtějí reprezentovat nějaký stanovisko. Podporu vyjádřila řada organizací, už na tom prvním zasedání tam byly 2 takové zajímavé instituce, kteří se přihlásili k DIEMu, bylo to DIEM, který tam vystupoval, což je politická strana německá, levicová. Zajímavé tam bylo přihlášení se odborové organizace IG Metall, vystupovali tam lidi z Podemosu. V zápětí relativně brzy po vyhlášení manifestu DIEM se přihlásili evropští piráti a musím říct, že mě překvapili, ale že se přihlásili taky čeští piráti. Poměrně rychle si někdy v dubnu to bylo. Jo, teď jsem to kontroloval. Jo, bylo někdy v dubnu, potom se s námi spojili a vyrazili jsme spolu do Vídně na shromáždění. Mám informace, že členy DIEMu jsou i jednotlivci ze strany Zelených a my sami jsme navázali docela dobrou spolupráci se Zelenou revizí a tam rezonuje mezi náma docela dobré souzení v řadě otázek kolem DIEMu. V České republice existují oficiálně dneska 2 skupiny, jedna českobudějovická, jedna ostravská, nebo českobudějovická, oficiálně jihočeská. Existují stránky DIEMu, Czech Republic a DIEM Ostravsko. Máme zhruba 200-300 lajkujících. Jinak na oficiální stránce DIEMu je i česká sekce. Snažíme se průběžně překládat, máme kapacity, když by se někdo měli kapacity překládat z angličtiny nebo případně z němčiny nebo z dalších jazyků, které tam jsou. Budeme jenom rádi a budeme se snažit ty české překlady těch článků. Ty základní dokumenty, jako je manifest, jako je stanovy, jsem zapomněl říct, v rámci hlasování byly přijaty stanovy. DIEM jako takový je oficiálně registrovaný už dneska vlastně od, jak jsem se dozvěděl dnes od listopadu, od 1. listopadu jako Evropská nezisková organizace v Bruselu a předpokládáme, že se budou následně snad během začátku příštího roku řešit i celková organizační struktura. Jinak k založení DSC skupiny skutečně, jak jsem říkal, stačí 5 členů a potom následně se může registrovat přímo přes web a bude dostávat základní informace od centrály DIEM. Co se týká evropského programu DIEM, to já jsem tam mluvil o tom, že chce během 2 let připravit DIEM ty základní politiky, tak kromě toho hlavního, to znamená vytvoření demokratické evropské ústavy, si DIEM vytýčil, že ty politiky se budou týkat těchto 5 základních témat. První je transparentnost rozhodovacího procesu v Evropské unii. Druhý je otevřená Evropa, tudíž řešení migrační krize a solidarita, obecně solidarita s jinými osobami. Další je téma práce, zelený nový úděl, zelený přechod a technologická suverenita, je to o samostatnosti. Tam ta podstata je u těchto témat řešení ekonomických krizí a současně vytvořit takové podmínky, aby řekněme, ty technologické výdobytky Evropy v oblasti techniky a technologií, aby sloužily Evropě jako celku a ne jako dosud jenom korporacím a těm, kteří nějakým způsobem, aniž by se na ní často podíleli, protože řada vynálezů, řada věcí vzniká vlastně na základě programů nebo projektů, které vznikají vlastně buď na státní nebo evropské úrovni. A pak vlastně se překlápí do využívání v té korporátní sféře, aniž by to dávalo vlastně zpětný přínos
těm, kteří ty projekty vyhlašovali. To je vše z mé strany, tohle titulní vlastně není, to je jedna z titulních stran, které se samozřejmě pravidelně obměňují a jsou k dispozici. Když tam, jak je to slovíčko English, překliknete, nabídne se vám asi 15 evropských jazyků, mezi nimi čeština je na prvním místě, takže můžete si část těch příspěvků přečíst i česky. Děkuji za pozornost, více případně k dispozici. Tak děkuji Antoninovi za úvod do diemu a zmínil tady pochvalně České Piráty, tak já bych zástupce Českých Pirátů poprosil o... Já bych možná nejdřív přenechal slovo Kocoveným, jestli... Tak, prosím. Dáme mi přednost. Já jsem tady jako na poslední chvíli, takže budu mluvit trošku jako bez přípravy. Budu mluvit jako zelená, ale zároveň jako Britka, která sledovala ty debaty kolem Brexitu ve své země. Tak děkuji za ty prezentace, které byly jako podnětné. Já budu vlastně obecně se dá říct, jako, že my zelení chceme setrvávat v Evropské unii i jen proto, že to vnímáme jako nejlepší rámec, v rámci kterého můžeme vlastně čelit ty výzvy, co se týkají klimatické změny, ale nejen klimatické změny. Že prostě přes veškeré své chyby, že to vnímáme jako nejlepší rámec, že prostě představa, že bychom prostě každá země odešla a že všechno by leželo v troskách, není úplně nejlepší půda, jako na které tyhle výzvy čelit. Osobně bych byla moc ráda, asi myslím, že v evropských zelených děláme vše pro to, abychom tu debatu jako trošku víc točili směrem ne Evropa ano nebo ne, ne jestli jsme euroskeptičtí nebo ne, ale vlastně, aby se ta debata více jako týkala samotného obsahu té evropské politiky. To vlastně bylo chyba vlastně nejen laboristů, ale chyba obecně jako v kampani proti Brexit, kampaně za setrvání Británie v Evropské unii, že všechno to stavěli na tom, co dělá pro nás Evropská unie, trošku jako ve filmu jako život Briana, a pak jako se člověk jako diví, jako, že lidi to vnímají jako imperium. Jako dá se říct, že i v Británii jako bývala jako možná současná imperialistická země, lidi vnímají Evropskou unii primárně jako imperium, což je jako vlastně ti lidi, kteří jako ty zahlasovali pro Brexit. Prostě vnímali ten Brusel jako prostě jako obrovský monstrum, co jako stojí nad nimi takto. A vlastně taky jako v rámci debaty o Brexitu vznikla asi hlavní debata jako na levici. Byla o tom, jestli Evropská unie teď se dá reformovat nebo ne. Ty takzvaní lexitéři argumentovali, že jako docela přesvědčivě, že ty neoliberální evropské smlouvy se velmi těžko změní, že musíte mít jako současně 28 levicových vlád, aby jako se vůbec jako dalo tam něco změnit a budou jako muset jako všechny jako ty vlády souhlasit a tak dále. A někdo prostě jiný prostě říká, no to je nepředstavitelné, prostě budeme muset na to prostě jinak.